Jsme zpátky. Vláda má předložit konsolidační balíček i důchodové změny do poloviny května. Budu se ptát potom, jestli se tady už jen ladí detaily, nebo jestli existuje shoda v pětikoalici a alespoň částečná, nástěn částečné shody mezi vládou a opozicí. Ve vysílání už vítám Zdeňka Nytru, předsedu senátorského klubu ODS a TOP 09. Dobrý večer, pane senátore. Teď se asi neslyšíme. A se mnou ve studiu je Radim Fiala z SPD, předseda poslaneckého klubu a místopředseda hnutí. Dobrý večer. Dobrý večer. Už se slyšíme, pane Nytro? Já jsem vás slyšel. Dobrý večer. Tak já už vás také dobrý večer. Já začnu takovou drobnou nesrovnalostí, která tady vznikla při debatě pana Středuly s Václavem Klausem. Zatímco pan Stanjura a Petr Fiala říkali, že ty změny týkající se DPH, tedy ve finále zvýšení DPH, jsou uvedeny na jednom z mnoha analytických materiálů, které budou dál podrobeny analýze a bude se o nich mluvit. Tak Josef Středula tady řekl, že viděl už pokročilejší materiál a že na 2/3 z těch změn, o nich jsme diskutovali, aniž by byly na papíře, je údajně v pětikoalici shoda. Tedy ptám se vás, jestli máte ty tež informace. Nemám ty též informace. Já jsem ten rozhovor nebo to vysílání sledoval. Tam padla spousta nesmyslů. Já netuším, kolik těch analytických materiálů je. My už jsme se jednou u vás tady v tomto pořadu o tom materiálu bavili. To opravdu nejsou návrhy pana ministra financí, jsou to návrhy nejrůznější, určitě tam jsou i některé položky pana ministra financí, ale v těch 80 nebo minimálně 80 položkách jsou návrhy NERVu nebo různých odborných skupin jednotlivých politických subjektů, které jsou zastoupeny ve vládní koalici, a není to nic víc, nic míň než kvantifikace těch jednotlivých návrhů, aby se mohla vláda rozhodovat, když se bude domlouvat nebo pětikoalice, co to znamená pro státní rozpočet. Tedy říkáte, že to, že by se na 2/3 z toho návrhu, o němž jsme tady diskutovali minulý týden a nakonec se ukázalo, že je to jenom tento materiál, že na 2/3 panuje shoda, to pan Středula uvedl a neměl pravdu. Já nevím, co to je 2/3, jestli 2/3. Bude se zvyšovat DPH, to opakoval několikrát, viděl jsem to na papíře, ostatně jste ho slyšel, tedy ptám se. Měl pravdu, neměl pravdu? Nemyslím si, dneska jsme to, nebo já jsem to zaslechl i v jiné reportáži z toho jednání pěti koalice, že není shoda, přestože někteří koaliční partneři přišli s tím, že a sami navrhovali, že chtějí dvě sazby DPH, tak když se to dalo do reálu, tak už o tom tak přesvědčení nejsou, takže dokonce si troufám tvrdit, že není ani v tuto chvíli v koalici shoda na tom, jestli zůstanou 3 sazby anebo 2. Děkuju za tu reakci, pane Fialo, tak to jste rád, že to tak je. No, uvidíme, jak to dopadne. Já samozřejmě za hnutí SPD, opoziční hnutí, můžu jednoznačně říct, že my bychom zachovali všechny 3 sazby, protože vlastně ta hra s těmi sazbami, ta koaliční hra s těmi sazbami, vlastně je takové synonymum pro zvyšování daní. Zmizí ta nejnižší sazba, věci se přesunou nahoru do základní sazby nebo do nové 14% sazby a bude to znamenat, že z kapes lidí, daňových poplatníků, tato vláda vytáhne další 24 miliard korun, aby zalepila ty díry, které má ve státním rozpočtu. Pane Nytro, vy vrtíte hlavou, jako byste věděl víc, ačkoliv říkáte, že stále nic upečeno není, tedy prosím reagujte. Ne, já jenom vím, co chce, nebo jaké jsou záměry pana ministra financí. Na druhou stranu netuším, jestli projdou koalici, není zrovna v tomhletom případě primárním záměrem navýšit příjmy státního rozpočtu, je spíš základním záměrem udělat v tom pořádek, protože je tam spousta nelogičnosti a nesmyslů v rámci těch daní. Což je asi pravda, na tom se shodnete, pane Fialo, nebo se pletu? No, já bych chtěl říct, že
tím, že spousta věcí v dnešní době energetické krize, a slyšeli jsme tady v tom minulém rozhovoru, že podle i prezidenta, bývalého prezidenta, ta energetická krize nebyla vyřešena, podle mě také nebyla vyřešena dostatečně, tak já jsem přesvědčen, že prostě rušit tu nejnižší sazbu a věci jako vodné, stočné, palivové dříví a další věci dobrá, dávat do základní... A tak dále, ano, a tak dále, dávat, tedy na jasně, tom se asi shodneme, že to možná ano, úplně košer není. To je pravda, ale nicméně vodné, stočné a věci, které budou zdražovat bydlení, vlastně já si myslím, že zrovna v této době je to špatné. Je to špatné pro lidi. To tedy a... znovu zopakuji, jak Zbyněk Stanjura, tak Petr Fiala popřeli, že by k tomuto dojít mělo. Pánové, nechme to, počkáme si. Pane Nitro, na přelomu dubna a května bychom měli znát parametry jak té důchodové reformy, tak úsporného balíčku. A přitom dnes poprvé společně jednali lídři koaličních stran. Tedy ptám se, ladíte už jen detaily? Nemyslím si, jak jsem dneska sledoval ty zprávy, já jsem se K15 neúčastnil, tak na některých věcech určitě je shoda, ale myslím si, že na spoustě věcí shoda není a budou se muset někteří koaliční partneři mají spíše záměr ten deficit řešit navýšením příjmu. My, když budu mluvit za ODS, máme spíše tendenci řešit tu výdajovou stránku, to znamená, já jsem slyšel kdysi a hrozně se mně líbí ta poučka, že prostě stát spotřebuje všechno, co dostane a ještě si k tomu půjčí, to znamená, když navýšíme razantně příjmy, tak je stát stejně utratí. Nicméně bych jenom podotkl, že je 26. dubna a jak jsem říkala, máme informace přímo z vládních kruhů. Říkáte to, opakujete to, že na přelomu dubna a května bychom se měli do půlky května, řekněme, dozvědět víc. Tedy je vůbec reálné při tom, co říkáte, že ten balíček vznikne a začne tedy ta debata nad něčím, co už bude relevantní. Tak jestli základem toho balíčku je, že ty změny budou platit od 1. ledna, tak v podstatě musí. Možná nějaký deadline je konec května, ale když si uvědomíme, že to bude celá řada legislativních změn a musí projít sněmovnou a senátem a pak i podpisem pana prezidenta, tak skoro si myslím, že půlka května je opravdu, nebo nejzazší termín je konec května a pak už by se to nestihlo, aby účinnost byla od 1. ledna příštího roku. Tedy máte za to, že to je reálné. Pane Fialo, důchodová reforma nebo systémové změny v důchodech, ať už to můžeme říkat jakkoliv, měly by začít platit od ledna 25, jak řekl pan Nitra. Jak velký prostor tedy vidíte pro debatu? Tak prostor samozřejmě je, ale já mohu říct ze svých zkušeností, které mám při těch jednáních, že se obávám, že to nebude úplně důchodová reforma, jak bychom si představovali, ale že to budou spíš parametrické změny. A já řeknu proč. Pro hnutí SPD je naprosto nepřípustné to, aby byl odchod do důchodu později, jak v 65 letech. Říkají to lékaři, říkají to další odborníci, že prostě to, že se člověk dožívá víc, ještě neznamená, že prostě i v těch 68 letech může pracovat a zvlášť při těch těžkých profesích. Takže za hnutí SPD jasně říkám, v tomto bodě 65 let je strop a tečka. Nic dalšího neexistuje, žádnou další debatu nepřipouštíme. Druhá věc, kterou přinášíme do té důchodové reformy je to, že žádný průběžný důchodový systém na světě nemůže fungovat bez toho, aniž by se rodili děti, dostatečně rodili děti, aniž by stát podporoval rodiny s dětmi, tak, aby se ty rodiny nebály, že ty děti můžou vychovat, že si uberou na svém komfortu a podobně. A na tom se s Marianem Jurečkou paradoxně shodujeme. Ale představte si, já jsem přesvědčen o tom, že ta podpora rodin nebude taková, jaká by měla být, aby to byla skutečná důchodová reforma, protože ten stát na to prostě v současné době nemá. A za třetí je velmi důležité ještě říct, že ta pětikoalice bude velmi složité, aby se vůbec na něčem shodla, protože od středopravé ODS po levé Piráty jako je velmi složité se na čemkoliv shodnout.
To asi už tuší i Petr Fiala. Pane Nitro, pojďme k tomu balíčku jako takovému. Jak jsem řekla, zatím slyšíme různé návrhy koaličních stran a vlastně je až zarážející, jak různé ty návrhy jsou, jak se nepotkávají ani v tom základním. Tedy shoda, řekněme, panuje nějakým způsobem možná v případě výdajů. Příjmy, to si každý představuje úplně jinak. Překvapuje to i vás? Upřímně řečeno, přeci jen spolu vládnete už nějakou chvíli, vyhráli jste spolu volby. Jak daleko jste té dohodě? Tak já si myslím, že ten základní, pokud se budeme bavit o tom rozporu v koalici, je mezi těmi dvěmi koalicemi, které se nakonec spojily do vládní koalice. To znamená, jak hnutí STAN, tak Piráti jsou opravdu zaměření spíše na tu příjmovou stránku a koalice Spolu je spíše zaměřena na tu výdajovou stránku. Není to pochopitelně ve všem. Takhle to prostě je. Je to pět samostatných suverénních subjektů a pokud chtějí vládnout dál, tak se musí dohodnout. Všech pět tedy. A pravděpodobně někdo bude muset ale bouchnout do stolu a říct, takhle to bude, nebo myslíte si, že to může projít bez nějaké větší srážky havárie v pěti koalici, pane Nitro? No, kdyby k té havárii došlo, tak to ohrozí celou vlastně vládní koalici. Nevím, jestli pan premiér bude muset bouchat do stolu, ale troufám si tvrdit, že každá z těch pěti stran bude muset z něčeho slavit a nakonec já jsem přesvědčen o tom, že se dohodnou. Radime Fialo, vidíte to stejně. Vy pracujete na té reformě nebo na těch změnách v důchodech s Marianem Jurečkou, hovoříte spolu o podpoře rodin. Cítím z KDU ČSL z toho, co Marian Jurečka říká, že byste se vlastně shodli, ale projde mu to? No, já se obávám, že ne, protože, jak jsem řekl, ta koalice je tak široká, tak široce zaměřená odprava doleva, že a vidíme to i na těch parametrických změnách nebo na těch změnách, které by měly přinést peníze do státní pokladny. Prostě ty strany se nejsou schopné shodnout. A já se obávám, že prostě oni se dodrkotají do dalších voleb, budou dělat obrovské kompromisy a ty obrovské kompromisy mezi nimi budou znamenat, že nepřinesou žádné reformy, že nepřinesou možná ani velké parametrické změny, ale prostě drobné změničky, které vlastně ten celý ten systém vůbec nezmění, ani mu nějak nepomohou, ani mu nějak neublíží, ale prostě ty strany díky těmto kompromisům dojdou do těch voleb. Pane Nitro, může vzniknout razantní, zásadní, úsporný balíček, anebo budeme svědkem jenom nějakého takové kosmetické taštičky těch změn, která bude znamenat nějaké drobné škrty, ale ten problém velký to nevyřeší. Najdeme těch 70 miliard a tím to skončí. No, ono to nebude jenom 70 miliard, protože ten analytický materiál obsahuje redukci státního dluhu někde na úrovni 180 miliard. Takhle hodně to asi nebude, je důležité na druhou stranu to nastartovat. Ale když budu reagovat na pana poslance, tak ty změny neudělal a neměl k tomu odvahu zatím nikdo za těch 30 let. Důchodový systém se nezměnil, zasedaly různé komise a nestalo se vůbec nic, takže tato vláda má aspoň ambici s tím něco udělat. Jak to dopadne ve svém důsledku, taky bude záviset na tom, jak rychle se to projedná v poslanecké sněmovně a to je otázka určitě ne na mě. Panové, děkuji vám, že jste s námi byli. Přeji vám hezký večer. Hezký večer a děkuji za pozvání. Děkuji.